Tak zdravím všechny u tohoto videa, tentokrát zase rychlej CMD příkazový řádek typ. Pokud jste neviděli předchozí, doporučuji, abyste se ho pustili. A udělal jsem ho včera, klidně to nechám odkaz a zase teď si uděláme, teď zkusíme nový typ, že si vytvoříme složku, dalo by se říct, přes které, ke kterém bude oprávnění s tou složkou něco dělat jenom přes ten příkazový řádek. Zatím to, co jsem testoval. Udělal jsem tak, že tady vlastně na cestě, tak napíšeme MD, třeba AUX, ALT 92, smačkne, jsme udělali toto. Tady si to refreshneme a je tady ta složka. A abychom k tomu přistupovat, tak musím dát Enter. Jo, nic to neudělat. Zkusíme ho smazat. Ani smazat prostě nejde. Přitom, když dáme toto, vlastnosti, dáme si zabezpečení, tak vidíme, že náš účet, prostě i administrator, i systém má povolené, ale prostě bohužel, když to upravit, takže třeba pro everyone, tak mi to hodí, že je přístup odepřen. Jo, že prostě přístup byl odepřen, takže ještě mi to ukazuje, že prý jo, údajně. No nic, prostě to můžu celé prostě zrušit. A my se tam nedostaneme. Když to chci odebrat, tak by to mělo fungovat RD. Na tu složku. Tady je ta složka AUX. RD, AUX, ALT 92. A už zmizla ta složka. A jinak platí tam příkazy, myslím, promluv a všecko v tom příkazovém řádku to jde nějak to, nebo asi kopírovat se obory, potom teď tak to otestujte, nebo já to klidně otestuju třeba v dalších postupně videí. To byl zase další rychlý tip, co se týče příkazového řádku a těšte se na další video.